taška. Něco si koupíme a přineseme v ní nákup. Chvíli tam tak jenom leží. Vzpomeneme si na ní. Třeba si do ní dáme ještě pro jistotu pití, aby se v tašce náhodou nevylilo. A takhle podobně to je i s druhou i s třetí taškou. Kolikrát je použijeme? Ne, tak dvakrát. A pak skončí v další igelitové tašce. Otázkou zůstává, musí to tak být? A můžeme to změnit? Ahoj, dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu naší série Pojďme být víc jako. Ano, máme tady druhý díl, jdeme dělat něco speciálního. A jak už jste asi pochopili z předchozího klipu, tak bude se jednat o tašky. Taška, lněná taška, eko taška, tout taška, všechny tyhle názvy a my to můžeme shrnout do jedné skupiny. Látková taška. Někdo by nám asi měl poradit, jak takovou tašku máme vyrobit, aby byla kvalitní a aby nám dlouho vydržela. A dneska jsem tady k tomu já. Vzývám vás, pojďte si zkusit ušít tašku. Jestli si nevíte úplně rady se střihem jako já, nebo já už teď vlastně jakoby vím. Podle mě nejlepší věc, kterou můžete udělat, je si třeba vzít tašku, kterou už doma máte. Já mám tady tuhle vlátěnou tašku. Tahle taška je vyložená z recyklovaného materiálu. Po dvou letech je naprosto v perfektním stavu, nic jí neslo. Až teda na to, že je maličko roztržená, ale fakt maličko. Střihu. Ten prosku máte potrubně, když tašku otočíte. Vidíte respektive spáry a místa, kde taška byla sešita. V tom případě je to na stranách. Všechno je sešitý jednoduchým stehem. Je to taška s klasickou velikostí na A4 papír. Já se přesunu i s taškou k šicímu stroji. Svojí novou tašku se budu šít s Lenou, který jsem právě našla v sekáči, takže jsem ráda. S tímhle budu dneska pracovat. Tam zpívají sousedi. Funguje. Tak strašně pěkný. Jdem ráno do supermarketu, potřebujeme si něco koupit. Klasicky sebou máme mobil, peněženku, brýle, ale většina lidí si sebou nenosí tašku, protože počítá s taškou, kterou si koupí u pokladny. A ta je většinou igelitová. Takový průměrný nakupující si při svém nákupu vezme 6 tašek. Nemůžu jim to zazlívat, protože většina lidí si ani neuvědomí, jak může vlastně škodit. Teď budu tašku dodělávat, nicméně chci se taky zmínit ještě o jedné věci. Taková taška hezky ozdobená s láskou je úžasným vánočním dárkem. Takže pokud nevíte, co třeba dáte tenhle rok svojí mamče nebo babičce, tak jim třeba můžete udělat tašku. Bude to ekologický a krásný. Co více přát? Nic víc. Dopracovat. S tím, kdybychom počítali, že si průměrný nakupující vezme takových 6 tašek a kolikrát průměrně zajde člověk na takový nákup, za rok člověk spotřebuje 576 igelitových tašek, které většinou po prvním použití zmuchlá a vyhodí. Výroba igelitových tašek možná zabere 4x méně energie než výroba takový plátěný, ale musíme brát v potaz jednu. Kousek plastu se může v přírodě rozkládat i 100 let. Co nejlepšího můžete udělat s bílým plátnem? Pokreslit ho, vyplnit ho, ozdobit ho. Dát tomu zase kousek nás. Hlavně pokud potřebujete plastovou tašku v obchodě. Většinou je spoplatněná. A když už mluvíme o tom, že tuhle tašku můžete používat dokola a dokola, taky se na tom nějak ušetří. Peníze můžete využít na něco jiného. Třeba na nakoupení levné látky. A i když je látka někdy drahá, můžeme navštívit sekáč. Půjde to takhle dál a za pár let nebudeme mít ani čistý moře. Přijdeme o strašně moc druhů. A aby se taková papírová nebo měná taška stala ekologičtější než je ta plastová, musí se samozřejmě víc nosit. Ale o to se podle mě už dokážeme postarat. Plastovou tašku použijem tak aspoň dvakrát, ale plátěnou tašku můžeme použít i 137x. A tohle už docela stačí na to, aby byla ekologická. Pokud se o tašku dobře staráme, může nám vydržet i díl. Plátěnou tašku můžeme za právoplatně ekologickou označit až po 12 letech nošení. Stává se ale čím dál častěji módním doplňkem. Jak už jsem říkala, svoji tašku už mám 2 roky a ještě ji určitě používat budu a nahrazuji ji za igelitové tašky, takže ji mohu prohlásit za ekologickou. Pokud se rozhodnete ušít si vlastní tašku, tak je určitě skvělá volba si koupit materiál v sekáči. Nemusíme si vždy najít jen věci na sebe, ale materiály, ze kterých můžeme přetvářet. Výrobky pak zase můžeme používat pár let. Tady je finish look naší tašky. Jako halo. Když už můžeme designovat trička,
taška, tak proč nezdesignovat vlastní tašku? S trochou nálady a talentem to dokáže každý. Doufám, že vás tohle video aspoň trošičku inspirovalo nebo posunulo k nějakému kroku. Jestli si budete dělat vlastní tašku, nezapomeňte si to dát na Instagram na storyčko a třeba mě v tom označit. A ráda se podívám na vaše výtvory. Pomáháme světu a i když maličko, tak přispíváme k lepší budoucnosti. Když si šijete vlastní tašku, bude vás 10, 20, pak 200 a třeba jednou tyhle tašky vyměníme za plastový kompletně. Svět jednou bude zdravější a spokojenější. Takže se mějte hezky, doufám, že jste si z videa něco vzali, že vás to nějak poučilo a že se vám hlavně líbilo. Nezapomeňte dát like. Můj Instagram je Denisa Radová, mám teď taky nový TikTok, zase. Uvidíme se zase příště, ahoj! Renegade. Ježíš, to už je tak starý. Mějte se hezky.